Všichni milujeme multifunkční věci. Věci, které se dají používat na vlasy, na pleť, na nechty, úplně na všechno. No a největším hitem tohohle léta jsou oleje. Oleje, které vám promastí kůžičky okolo nechtů, zachrání vám roztřepené konečky u vlasů. A nebo v mém případě jsou ideální na suchou kůži, kterou mám od exému. Olej, který není tak hustý, se rychle vstřebá a hlavně ho spotřebujete jenom maličko. No a co je pro nás holky hlavní, dá se vybírat z milionů vůní. Mně ten můj z bodyshopu voní po čokoládě. Jenže ne každý máme takovýhle obchod hnedka za domem. Nejde na to nějak vyzrát? No jasně, kokosový olej. Nevím jak vy, ale já ho mám doma na vaření, ale nemusím s ním přece jenom furt vařit, ne? Za prvý tahle věc božsky voní, jako čerstvý kokos, samozřejmě. Jak už jsem říkala, dá se používat na kůžičky u nechtů, do vlasů a hlavně na to jídlo. Tak budete potřebovat nějakou misku, do které naškrábete kokosový olej. Nebudete potřebovat ani celou lžičku. Teď přisypte třtinový cukr. Můžete samozřejmě použít i normální, ale já mám doma prostě tenhle a je lepší a mě víc chutná. Nejde říct úplnou gramáž, na kolik kokosového oleje přijde tolik cukru. Prostě z toho udělejte takovou hrubou pastičku, kde bude jenom ten cukr trošku spojený tím kokosovým olejem. Pořádně to zamíchejte a dejte do nějakého kalíšku, který můžete zavřít. Já používám malou vymitou dozičku od Linek. Teď to jenom dejte do ledničky a počkejte tak 10 minut. A po 10 minutách, voilà, máte úžasně vonící lip scrub. Naneste trošku na prst a vmasírujte ho do rtů. Kokosový olej se krásně rozpustí a vstřebá se do vašich rtů. A kousičky cukru obrousí ty rozpraskané šupinky. Vaše rty potom budou krásně hladké a jemné a hlavně budou připraveny na tu nejzářivější rtinku. A co si budeme povídat, ten nejlepší čas na tom je to, že to potom můžete sníst. Samozřejmě, že můžete použít i olivový olej. Udělá stejnou práci jako kokosový, ale je trošku hustší, takže se bude pomaleji vstřebávat do kůže. Já doufám, že vás návod na tady tu mňamku na rty bavil a doufám, že se uvidíme příště.